To jste No. ptač. Což v pohodě. Nemáš ADHD nebo něco, jo? Já nevím. Mimika, tak seš piča. Počkej. Tady je šnek, tady je šnek, tady je šnek. Co je? Dobrý, já ho vidím, přidám je. Do prdele, co to je? Tady je main, tady je main, tady je main, pojď. Do prdele, Super, úplně úžasno, skvělé. Do prdele, zdroje, oni jsou tady dva, ty mimikové, oni jsou tady dva. Oni jsou tady dva. Já chci. Dělejte volná cesta, volná cesta, volná cesta, volná cesta. Nechuť tam. Proč? Je to vysavač, Freddy, do píče. Co tam je? To je vysavač až nech, vole. Bacha, tady je Freddy, za tebou, ty nebyla, zdroj, píče. To mě to portlo fakt daleko, no. Ne, počkej, kam letíš? Točím. Hej, teď jsem to kvůli tebe postarala prostě, nemluv. Nemluv! Vypněte to! Ní se spawnul ten. To je debil. Čuráci! Aha, dobře, ty píčo, skurvená. Myslím si, že to je to, Griffinovi, ten jde tohle. Aha, já už chápu. Je tam zrovna. Ty smrdel! Pojď, dělej! Hej, mě to portlo úplně do mlhy a nic nevidím. Do prdele, ty nezabáň! Co to? Jasný, no. Lara Croft. To nejde, z toho nejde vyjít. A co mám dělat? Problém. Fatální. Pičo. Kubo, prdele. čum. Ty jsi kokot. Nechce popodat. To je debil. Já jsem byl na a to je... Jsem zabil. Pojď do zádu, pojď. A bacha, tady už je díra, stůj! A máme 8. To jdeme pro lidičku. Hej, vidíš to, ty debile? Hele, mrtky! Hej, tak. V pohodě? Jo. Kam ty jsi nějak taky ten písnička. No to jde. Jsme mrtvo. Jo, proč tady někdo prostě chcí to ze startu. Ne, to je medfeed, ne, to je díme. To si děláš prdel. Co to kurva, já jsem pocem. Takhle. Říkáš něco? Až řeknu teď. Teď, dělej, běž! Vy jste zmrdino, skurve. Masturbace povoluje lidské umění. A víš, co ti na to řeknu? Jde se... Co já vím? Jak tahle mapa funguje?
Dík. To jsou ty vosy, no. Tady díry, bacha, skákej. Skipity toilet, vymrtky, vole! Skurvěte, vymrdanci, vole! Vy jste chcí predonáda! Dělej, leď, pičo, leď, vole! Leď, ty kokote! Co má? Já jsem v píči! Co je? Pod lodí, vole! To je retard. Gratuluju. To je debil. Aha. Lodičko. Asi jsem našel balíček s tím. Já našel skibidi. Ne. Jo. To Po mně. Škoda, že na ní nemůžeme mluvit, bych řekl, dělej za zvěst. To mašinka. Mám problém. Jaký? Někdy jde. A skvěle. No, tak v tom případě Vali je mrtvej. Ne. Musíte najít klíč? No já jdu na to, tak čekej tu. Hele, pamatuj si cestu, jo? Nebo ne tady? Čo? Chci tě oprcat. Hej, je tady otevřená venta, tak bacha na... No, přesně. A kde je, kámo, jak si vykračuje? Hej, on se otočil. Kouká na náš. Um, No zdrhám. Moje. Já to nechtěla. A už ani nemám baterku, takže... Všem naskočím na něj. Ne, hej. To kurva. Takže můžu jumpovat? Jo, jumpuj ty se... Děti, ne? Tu piči. Je. Tady byla rybička ještě. Co tady dělá? Tak. Správně, ještě pojď. Ještě pojď. Retard. Pojď se na ní sáhnout. Já nevím, proč mi tak. To on je ten další únik. Co to kurva je? To je? On neprojde, ne? Neprojde, no. On neprojde ani longem. Tak projde. On zase chcíp jako píčka. Krekrá mašinka u mě. Kurva. Ty píčo. Na to. Bacha, strej. To bude dělat. Dělej. Přimrdaný klobouček, kámo, takže. Že pojďte za mnou. Jdeme, neboj. Pane průvodce, ztratil se nám výpravčí. Serme na ní, jdeme dál. Dobře. Tak, ale už jste mě nasrali. Sedíš? Jo. Ne, ser na to, vole. 1000. Lasko, počkej v lodi, prosím tě. Čekám. Já tam počkej na chvilku. Čekám. Já nemám zase zaplatit. Hej, a dost! Mám co?
Do piči, tady je mimik, vy kokoti, halo, kokoti! Do piči! Do piči! Ty pičo. Co? Ale sejmul mě! On dochází ten spouk. Líze mi prdel, vole. Jo. U mě v pokoji je takový vedro, že já doslova jsem na židli, já jsem spocený jak chudák. Já mám tu jsem ledničku. Sebej. Jak zdrhal. Dejme běžitě, je poslední. Ještě citrony. Jakube dobrá. Schovávám. Kámo, to jak má tu nohu? Tady ten cápek byl na banán. Já to jdu pušnout, takové, zůstaň tady, zůstaň tady. To bych nepíkoval úplně. No já čekám tu hlebu, Kubo. Going down. Neměl utíkat spíš ten druhej. Teď ty promopademe. Jak jdeš, no, jo, je tady. Dobré, já čekám, kdy to má nějakou funkci, ale ne. O 5 kilo, nikde! Ty píčo! Čekej. Jo, jdi. Byl můj, ty vole. Ty vole Bčko. Kubo. Kámo, já jsem zjistil, že poslední 3 měsíce se mě zapní podtopení úplně na max. Mohl najít. Nehledal. Střelil jenom Pavel, víš co? Do tebe střelil jenom Pavel. Já vím. Já mu napíšu. Já jdu pryč. Ne, zůstaň tam. Což debil. Tam minipéra, Dick. Kámo, Beta, ale tak Al-Qaida. to vidíte někde bylo na tom, ne? Na okruhu, ty kokot. Myslíš, no... Nebyla to náhodou swinga, ty ale... No, Al-Qaida. Tak hej, ty jsi úplný pišukanec.
Ty ne, že bys mi dal jednu hlavu, ty mi jich dáš 4, kámo, ještě mi sejmeš. Bacha! Já mám vlastní kajak! Já mám vlastní kajak! Já mám vlastní loď! Pojď, kurva. A máma je heaven. Nice. Valho, máma je v hebnu. Nice. Za mých mladých let. Se píchal hrát ušima. A děcka to dávají prdelí. No, dám. Masturbuju nohama. Of course. Zapte ho. Teď už tam máš Emku, no. Petře. No ne, autista, no. Petře, Petříčku. To jdeš vidět, ty prdela, ta tlustá svině. Už to neplentlo! Mám tady hodně slyšet. Ježiši. Dobrou. Dobrou. Joj. Dobrou. Dobrou. Na. Máme rád, když mi malá čipka sedne na koule. Krát, no. Mě zabil bot? One con. Window B. Nice. One car, one car. Jaj. Jaj. No až teď si jako umřela, jo? Jo. Ty pičo. Co děláš? Niky! Niky! No. To je Pavel! Aha. Sraný. Kurva. Ano! Už to bráme. No je tady. Zpátky. Double. Hey, you are autist! No to můžeš z toho okna i. Ne, starožitný jsem nechtěl říct. Takový jaderný. To nedrží, ne? Nedrží, vole. To drží, vole! Go, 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 go! On je nejlepší hráč, kam Yeah. já mu věřím prostě. Pěkně. Já jsem tam spray držel, jako si myslím docela dobře, tak... Wait a second. Two autists? Pojď po něm, Moldov. Já jsem se netrefil. Co? Ježiš. Já už vás oba dva mrdám, prostě to je hrozný, kámo. Kubo? Ano. Nevím, proč jsem Čuva tomu hostičovi, jak tam sedí. Ne. To je kokot. Kašovat s hníkečkama, chápeš? Oni se prostě bojí, jako kokot. Ne, ty jsi kokot! Ty jsi kokot! Dobrý. Co je, jestli si o tu novou. Dobrý, ale chcípneš. Je mi to líto. jsem počítala. Aha. Tak nic.
What the fuck? Ještě tam jeden. Dobře. Nevím, pičo, byl škláp, kurva. Petře si nějaký nervózní. Dneska jo. Špatná buchna. Právě, že vole, že jsi dal do piče. Taky slyšela. Jo. Co? To ti jebe, ne? Dobrý spal. Co je? If you can make it, just defuse. Jo, jo. Čum. Tak co to je? Co to je? My jsme tři tady. Tě bodl, horizont. Retard. Staň děláš? Pro my low. A on myslel jako pozici, víš? Ano. Tak co? Pojďte! Tady ten. Hoď o ně zbraní. Děkuju. Abych tam šel hned. Ty pičo, co je tady? Tady pičo tam je. Single. Počkej. Dá 3 killy teď tam. Čum. Nedá. Tam má rupeň, já mám jak tu situaci. Kámo, vy jste úplně špatný všichni, ale úplně všichni, kámo, co to je? Kámo, vy jste úplně všichni k ničemu. Jasně, kámo. 2 skauty, vole. Matko, vole, spíčená, vole. Za mnou. Já vím. Jsem půl roku poslouchala, jak mám jít dělat sendviče do kuchyně a pak mi ruply nervy a mi sedí za zádama, víc. To říkám kundám do dneška, vole, děvky, no to je jedno. Hi. Where are you from? Czech Republic. Ty vole. Já špiču, ne, ty vole. Děcko vypadá. Co rozumím. A tu minimapu, no. Tak počkej, já ho bejtnu nožem, čum. Ne, on je úplně, on je v píči chudák, on má záchvat. Já. Piča! Jsi debil. Tento kill se zapíše do historie pistolko. Nebo no. Nice. Fake info. Vali, fake info, vali. Sweet! Kámo, člověk má díru v prdeli. Vidíš to? Vidím, no. Už mám druhý. Držej tu svini! Já! Kde to je? Nevidím. Mare! Ty vole! Co ti jebe?